No, jednak i když tak to stvěřím, jde za náma někdo. Jo, on tam je. A on tam je, ty vole, tak to bude špatný video, ale to nevadí. Ale vode, už tam je. Trošku jsme měli žízeň na energii. Takhle to vypadalo. Podle mě to bylo trošku rozmáhat. Škány, ajaj. Pokud se nám ocas vybije, tak to je špatný, no. To nebude taky jednoduchý video ani. Tady stopneme, já budu... Ale už budu začal dál. Teďka nám se to asi bude rychlejší vyběhat. Jedno video bude asi teďka, je to asi dlouhý nebo krátký, to je jedno. Jak slunce máme před sebou. No to je. Jde to aj zahořit ten kapel. Jo, jde to zahořit, jde. Jde to aj. Kdyby náhodou už by to bylo vypnutý, tak to video se nestíne ani to. Zvykal se stříhat. To je. Tři světlo, no tak to nevím, jestli nám to zapomíná, ale...
za něco. Já si to musím stopnout, protože tady bude takové dlouhé, jakoby nabíjce, jo, nabíjme, jakoby. Nabíjme, protože tohle video trošku bude dlouhý, i když bude trošku aj se stříhaný. To je teďka nepřijde. Nic jo, ale ne, dobrý. Jedno video bude strašně dlouhý. I když tam pravda policie, tak to stihnu a ať mu než pravda policie, že to peď ani není. Tam je teďka štílek. Kokos to asi ty kokos neletěl, co se. No, jak to vypadá, tak to bude za chvilku, jak to nebude vidět, že? To bude špatný. Bude to takhle špatný, že to bude. Já no ne. Tohle teďka bude trošku hodně dlouhé. Já tady cítím, jak spálené pneumatiky. Ne, spálené pneumatiky vlastně nebudou. Ten není to. Jo, je to hladce. Když jsme to chtěli jednou, pak a dvakrát. Doufám, že teďka předoufám ti bengáči.
Doufám, že teďka takhle bengáči, doufám, že ne, že? To asi tady asi stihnu, protože mi se chce asi kýchat. To bude trošku, no to bude jednu, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, to bude asi stihaný. No to trošku, no to bylo, trošku to bude se stíhaný, ale to je by nemělo být nikomu nevadit. Nejedou ani. Počkej, kde tam je? Jo, dobrý, já si myslím, že to jdeme. To bude stíhaný, ale to by nebylo by ani. Tohle bude asi jedno dlouhé, tohle tak video bude. Dobře, trošku. To ještě si. Myslím, že 14 minut to bude. A půl hodiny to bude. Almond. Vidíš, teďka v pravý chvíli.